jedné potkal 30 dětí s Josefínou. To jste ještě neslyšeli, jak to s nima umí. Když jde s dětmi Josefína, ulice jen šumí. Učitelka Josefína vůbec nemá ústalína, s dětmi letí na provázku pro odpověď na otázku. Tam jsme došli, kdo to ví, kdo pak z vás mi odpoví. Kam pak zima slunce schová, budeme si pamatovat, že ulice nese jméno podle jabka Jabloňová. A co je tohle, kdo to ví, kdo pak z vás mi odpoví. Kdo pak tohle asi chová, budeme si pamatovat, že v ulici ráno stojí popelnice pohádková. A jdeme tam, a jdeme tam, a jdeme tam, a jdeme tam.